A vítejte u dalšího videa. Dneska si ukážeme, jak zrychlit vaše PC, pokud se seká. Bude na to takový programek. Teď si stáhneme. Kastu 6. Daj, počkat. No, odkaz dám prostě do popisu videa. Tak si stáhnete toto, otevřete to. Teďka nás bude zajímat to ASCII. No, naťti se. Jo. Je to zkratka pro Advanced System Care Ultimate. Tak, prostě nainstalujete. Tak jo, ale ten programek není zadarmo, proto jste si taky mohli všimnout tady těch dalších souborů. Patch a case. Tak jo, dokončit. Tady máte malý tutoriál. Co to umí a tak dále. Národní jazyk. Systém Classic a jazyk český. Děkuji, už se nám to tady zaplo. Já mám režim pro experty. Mám tedy naskočí základní režim, asi. Dejte režim pro experty. Dejte zpráva licence. License status active. A to je refresh. No, vy si to budete muset ještě jednou aktivovat, že? Jestli to budete muset ještě jednou aktivovat. Máte register normálně, vložit licenci tam. To už budete mít. No, tady nějak to. A jak to budete aktivovat, tak musíte mít vypojený internet. Takže ho teďka vypojím. Tak jo, a já to budu aktivovat pomocí toho klíče. Vy to můžete aktivovat pomocí toho peče, ale to nemám odzkoušený. Jsem prostě někde sehnal. Case. Tak jo, hodíme tam tento. No, to asi nemá být. Jo, tak. Tenhle by měl být funkční. Jo, ten je funkční. Tak zkoušejte tento. Ty to nějak nejdou. Ty jsou jen pro verzi Pro, ale my máme verzi Ultimate. Tak jo. Checking online. Jelikož nemáme zaplay internet, tak se ho musíme zapojit. A nebo ne, já už nevěděl, jak to je. Závěr. Ježiš. Activate now. Tak jo, teď to rychle zapojím. OK, licence byla aktivovaná. No a máte to. Tak, co teď? Máte tu nějaký části, antivirus,
To je i antivirus, to není jen program na čištění, ale nemusíte ho používat. Potom údržba. Tady máte všechno, vypadáte vše, no. Můžete dát skenovat. Co máme ještě? Toolbox. To je asi to nejzajímavější, co jsem tady u toho viděl. Je to Game Booster. Jo, vlastně to je od Razeru, že? Máte tu Game Booster od Razeru. Cancel. No, tady můžete mít takové blbosti na hry. Tak jo, zpráva procesu taky. Prostě všechno, co je tady, je užitečné. Já hodně mě i zaujalo opravy, obnovovač souborů. To je, když něco vymažete z koše rovnou a ho vysypete a pak zjistíte, že jste ten soubor potřebovali, tak obnovovač, vyberte disk, kde to bylo a dáte dále. A ono se vám to už obnoví, já to teda zkusím. Tak máte tu obrázky, mám všechny typy. Máme tu spoustu těchto sraček. Já to zastavím, protože to tam nechci. No. Oprava od souboru. To je asi, když vám něco nejede. No. Prostě v tomhle se už podrbejte sami. Turbo Boost. No, to je vlastně... To vám zrychlí počítač. Ve všech těch úprav. No a zrychlíte váš PC. Nakonfigurovat. Já mám herní, protože hodně hraju. Pokud máte pracovní, tak si to klidně dejte. Herní systémové služby. Já dám všechno. Dám taky všechno. Hop. Taky všechno. Protože fakt nechci, aby se mi to lagovalo. Ano, zapnout. No, tak teď se to tady zapíná. What? Fuck. No, tak tohle jsem zrovna nechtěl, aby se mi to hodilo do takového hnusného režimu. No, nevadí, pak si to přenastavím. Bylo jen tak pro vás. Jo, antivirus můžete dát. Není co řešit, můžete dát. Settings, lock, no. Ale hlavně custom scan, full scan a quick scan. Údržba. Tak jo. Pokud tam máte různý bordel, tak vám to opraví registr, opraví zástupce a všechny tyhle prostě zrychlí počítač. Skenovat. Tak tady si můžete dát automaticky opravit, anebo po opravě vypnout PC. Můžete si ho sami. Tak, tohle by bylo z tohohle programku všechno. Já se na vás těším u dalšího videa. Jo, ještě, pokud se vám video líbilo, dejte like nebo odběr. Pokud se vám nelíbilo, dejte hate nebo palec dolů. A já se na vás těším u dalšího videa a čus!